Pozor, pozor, pozor. No, tam se vozí 30, proč tam vůbec měl jenom 15 nábojů? Já jsem do něj nechtěl střílet, ale nešlo mi to Nemáte pohodit. bandáž navíc? Co? Nemáte bandáž navíc? Ale bandáže už nedošly. A já vidím celkem šedě, hoši. Já mám opět obvaz. Vidím celkem šedě. Akorát potřebuješ tu krev, tak já ti dám, jestli Pumpu, chceš. já nemám vodu, já potřebuji vodu. No Kde tak to je pojď. pumpa? Počkej, jabloni ne? To je Tady je jabloni. benzínka, já to najdu podle benzínky. Z orientu, moment. Ach jo, hoši, fakt ale ty vole, toto pičo. Je poser, kolikrát jste mě vole trefili, vole, dohromady? Nevím, 3krát. Nevím. Kde jste? Já si dívám. Kde je tady pumpa? To je ty benzínce. Hej. To je stanice, kou. No, já jsem Tak půjdem tady tam. u Toma. A je tady i sedán, bychom mohli někam zajet, vole. I když on tady asi nebude. Tady je už, vole. Tady někde by měla být pumpa, tak tu. Ne, nemíš, kurva. Už se začínám docela to. Zase začíná chcát nahoru. Jak můžeme jít na anarchii, když... No. Hej, tak odlogneme a půjdeme na anarchii. Tak já nevím, kolik tam je. Počkej, já jenom se potřebuji napít, já se půjdu napít, dokud jsme tady. Je tu pumpu, ale ty. Tady je pumpa, vole, to měl. Mažu? Nevím, tady jsou jabloně, vole, to je pumpa. To je ta policejníka. Ne, já jsem se asi ztratil vši. Já jsem šel jít do toho města dál. No taky no. No tak počkej, já tady to, já ti najdu. Vyběhni na silnici aspoň. Aha, na víc exekuturu. jabloní. Já tam vyběhnu. Ano, na exekuturu je 52 lidí. A to Na anarchii? tam je jenom 31. Tak budem tady, ale... Kde je ta pumpa hoši? Hledu na tu hlavní, prosím tě, ty jsi fakt retard. No jsou na hlavní asi. Pojď, tady na druhou stranu, ty debile. Už mě vidíš? Jo? Jo. Tohle připrav se, už se běží. Jsi se prdele. Já ti pak řeknu, až budeš moc pálit, Tome. Dobrá. Tady? Ne. Jo. Kde je pumpa? Ty, žádná není, když jsme tady zase nalákali. Jo, vole. Je tady nebo ne? Není. Ale já myslím, že chceš jabka. Jo, tak to můžu taky. Jo, vezmu jabka. Ale se jdu víc, co, tak mě chvíjte. Jo, ty tě krej, kde jsi? Chodí pešek okolo. Šum. Pojď se kouknout. Počkej. Já už to vidím. Pojď sem k němu. Musíme ho krejt. Sakra. Jdem pryč, vole, dělej. Rychle, než se vrátí. Já ho zachráním nejdřív. Počkej, musíme mu něco udělat. Kde seš? Žeru jabka. Co mám dělat? Co? Co mám dělat? To bych chtěl najít to. Pouta. Lano třeba stačí. Jo, nemáš obazy, no stačí víš 6 a 6 jakoby obazy, brak.
A děláš z toho váno. To nemám. Hej, ale mám to. Mám železný drát. To si dělají prdel do píči, vole. Hej, to si děláte prdel. Kurva. Máš Mám to. drát? Jo. Pojď. Hej, tak jste normální, vole. To mě udělali do píči zase, vole. Doufám, že jste mě jenom zmátili, vole. Já jsem dělal to. To pak uvidíš v tom videu, to je hrozná prdel. Co jsi udělal, vole? To si tě natáhnul baseballkou. Jo, ale chápeš, že už mám tak maličko toho šoku už mám tak málo, že mě teď, vole, můžete zabít už aj třetí, vole. Už to bylo to. Já jsem absolutně nepoužitelný teď do boje. Ale měl by si zatočit aspoň křichtem nahoru, vole. To se vdusí. Nekrvácím. Já jsem tě obvázal, kdyby náhodou. Ale už nemám ani pro sebe, kurva, tak to není dobrý. No, taky nic nemám. Já mám 4, ty. Ty odbítám ale tě obtáh, nebo tam běžel hráč. To máš 4. 4 obazy. Bandáže jako? Ne bandáže, normálně obazy. Bezpečně, fakt kukusy, vole. No, co chcete, vole, abych se mohl to. Jsi to bral? Já jdu pryč, já na to brdám, vole. Já to brdám, vaši, vole. Neboj se, Mário, by tě krém. No, dík, Pojď, vole. Mário, dělej, děj, kurva. Do domu? Kdo ten než nás nic? Ne, počkej, pojď sem. Pojď, my na tebe poštveme zombíka. Ti do prdele, vole. Jak to, že jsme tady ještě nikoho nepotkali, když děláme takový píčoviny? To je pravda, no. Tady slyšíš, jak někdo střílí a všichni zdrhají, vole. Jo. Jaký to je pocit být svázaný, jsem ještě nepovedl, ty vole. Ještě jste neměl tu čest. Ej, a můžeme to odvázat z něj, když tak. Já myslím, že to nejde, ty vole. Kurva, vy mě nenecháte, já se snažím vám se schovat, vole. Hej, ale víš, co by se mohli? Už jsi tady. Víš, co by se mohli, Pavle? Mě něco napadlo. Ale Můžu já se jsem, to? ale já Můžu jdu. se vypoutat? Opět jdu. Jo. Končíš? Hm. To je zrovna jsem chtěl Mária někde zamknout, ty vole. Já se to, jo, osvobodím. To osvobodíš, jo? To zdar. Tak Čau, si čau. měj, čau. Ty No vole, vidíš, konec. jsi v pohodě. No. Hej, já mám Zdravej. všechno zničený, vy jste zmrdí, vole, jste mě mlátili do toho. Do hlavy. Nemáš mít černýho? Pojď na pro 2. Room 4, jo? Jo. Buddy left your channel. Bereš to jako kill, nebo ne, to, že jsi mě zabil? Ale ten druhý, jo, ten první ne. Jo, ten druhý, to se dá říct, že to byl kill, no. Byl to kill, jakože Ale to jsem nechci, že jo, po druhý. padl svých zemi, vole. No to si přežil, ne? Dej mi ten bandáž. Krvácíš nebo co? Co? Krvácíš nebo co? No, ale to já jsem ho nejel. Tady to máš na zemi, jo? Jo, dík. To chodíš schválně takhle na křivo? No, mě to teď nějak nejde vrátit. Jsi nějaký No, rozmrdaný, no. Ty máš no, jedno dobrý. zničený, viď? Úplně všechno, vole. To je škoda, no, ty vole, to je Chudáci, ty vole. taktická veska tady, ty, viď? A tak jako jestli to funguje, tak je to jedno, viď? Musíš to zapsat. No, já nevím, právě, jestli to funguje. To je jedno, Myslíš to no. nestalo, že by se mi nějaká věc rozpadla, jakoby úplně. Jsem měl vždycky ruinet a už víc ne. Počkej, si zajdu. Obušek mám, jo, ten mám v pořádku.
Ach jo, já nevím, ty, kam bychom mohli jít na hráče. Já bych to asi zabalil dneska, já už jsem si To mrdáme. už mám dneska 2 kily. Jsi fakt hovado. No, tak jo, no. Jo, tak asi to jebem a pak to zkusíme teda jindy, jak se tady připojíme. Jo. Tak jo, tak jo. Tak Počkej, tam někdo je, počkej. Ne, to je... Ty čo, to vypadalo fakt jak hráč hodně. zombik. Ne, to byl jenom letěl, ale takový velký nějaký chuchvalec, víš? To jsem myslel předtím taky, že to letělo a vypadalo to, když tam ale zatěhlo. to- Teď jsem měl ale dobrý lak. Nic no, já jsem odložil těch jablek. Jsem ještě nažeru a... A jako- uploadní to video, dej uploadovat to video. Jo. To pak budu se nějak přestřílet, protože to bude dlouhý. To hrajeme hodinu, jo. Nebo víc částí, no. Ne. No, já to tam hodím to ty zábory jednou po druhý. Dělám z toho třeba 2 videa. Čurák, no uvidíš, no. Tak jo. Tak jsem, jo, už je půlnoc, no. Dobrý, no. Tak se měj.